No, co hodnotit můžeme dobře, jako protože jsme vyhráli 6-1, co k tomu dodat, jenom že se trápíme, než dáme toho prvního góla, no, jako, no, a pak když to dáme, tak už si ty kluci víc věří a jako po fotbalové stránce se mi to líbilo, to až na ten gól, co jsme dostali, no, jinak jako, co k tomu mám říct víc. Jako. Je potřeba přidat nějaký body, přidají se už příští zápas? No, příští zápas musíme vyhrát v Brně, to je naše priorita, aby jsme tam vyhráli.